Vážení televizní diváci, srdečně vás zvu na dvě představení Ochotnického divadla Bolešiny, které v této sezóně hraje oblíbenou hru Jana Drdy Dal z kabáty hříšná ves. Zvu vás nejdříve do Běšin, do Sokolovny, kde v pátek 5.4. od 19 hodin budeme hrát a hned následující den v sobotu zase od 19 hodin v novém kulturním domě v Měčíně.